já jsem Bužma a společně s firmou Kytary.cz jsme pro vás připravili a natočili videoškolu hry na rezofonickou kytaru. Nejdříve krátce k historii tohoto toho krásného nástroje. Rezofonická kytara je vynálezem z 20. let minulého století a autory tohoto vynálezu jsou bratři Dopirovi, Slováci žijící v té době ve Spojených státech. Bratři Dopirové, Dopira Brothers, Dobro. Dopirovi chtěli tenhle ten nádherný nástroj dát do rukou kytaristům ve swingových nebo jazzových orchestrech tehdejších, aby se lépe prosadili mezi žestovými nástroji. No, to se moc nepovedlo. Co se ovšem povedlo, tenhle ten nástroj se dostal na jih Spojených států, hlavně do delty Mississippi, do rukou černožských bluesmenů. Ti měli tenkrát už tak dost těžký život a tak se snažili si věci zjednodušit. Projevilo se to tím, že kytaru přeladili už do otevřeného ladění, tedy už do hotového akordu. Potom jeden z nich vzal do ruky lahev, rozbil ji a to hrdlo, co mu zůstalo v ruce, tedy bottleneck, si nasadil na prst a vznikl ojedinělý kytarový styl na kytaru Dobro. Nejdříve si probereme otevřené ladění G, tedy Open G. Toto ladění vychází z akordu A-dur na standardním ladění klasické kytary. Tedy je to tento hmat A-dur. A nyní to celé spustíme o jeden tón níž. A máme otevřené G, Open G. A nyní si společně probereme, na kterých strunách budeme ladit které tóny. Pro potřebu naší videoškoly budeme nazývat jednotlivé struny názvy tónů nebo názvy strun na standardním ladění na klasické kytaře. Tedy struna E, struna H, struna G, struna D, struna A a struna E. V otevřeném G ladění ladíme na strunu E tón D. Na strunu H tón H. Na strunu G tón G. Na strunu D tón D. Na strunu A tón G, na strunu E tón D. Otevřené ladění D, Open D, vychází z akordu E-dur na standardním ladění. A nyní celý akord spustíme o tón níž. A máme otevřené ladění D, Open D. Na struně E ladíme tón D. Na struně H ladíme tón A. Na struně G ladíme tón Fis. Na struně D ladíme tón D. Na struně A ladíme tón A. A na struně E ladíme tón D. Pro obě otevřená ladění doporučuji na kytaru používat struny 13 a strunu E, tedy 13 strunu, vyměnit za 14, já používám 15. A to z toho důvodu, ať je tato struna, na které se zejména vyhrávají melodie, znělejší. Pokud budeme hovořit o otevřeném ladění a o tom, že tato záležitost má celou věc hry na kytaru zjednodušovat, potom budeme mít i celkem jednoduchou orientaci v ostatních akordech. Tedy budeme
celé toto ladění posouvat. A dostáváme se k typické harmonii používané pro bluesovou hru asi se třem základním akordům. Tonika, subdominanta, dominanta a tonika o oktávu výš. A nyní celá akordová kadence 12-taktového blues, takzvané bluesové dvanáctky. Budu počítat takty a vysvětlovat harmonické funkce jednotlivých akordů. Nejdříve tonika. První, druhý, třetí, čtvrtý, subdominanta. Pátý, šestý, tonika. Sedmý, osmý, dominanta. Devátý, subdominanta. Desátý, tonika. Jedenáctý, dominanta. Dvanáctý. Celé by to tedy mohlo znít asi takto. V dnešní lekci už víme, jak ladit, no a příště se podíváme na to, jak hrát. A pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, případně napište komentář a u příští lekce ahoj.